Dočsen. Dočsen sledoval prvního Tyrannosaura, jak se k němu blíží. Na tak velikánská zvířata se tyranosauři chovali dost opatrně. Proti nim vyrazil jen jeden z obou rodičů a ačkoliv každých pár kroků divoce zařval, zdál se být podivně nejistý, jako by jej naprosto vyvedl z míry fakt, že tam stojí jacísi lidé. Nebo je třeba neviděl. Možná, že se mu spolu s Bazeltnem ztratili z očí. Druhý rodič se držel zpátky a zůstal na opačné straně hnízda. Hlava mu nervózně poskakovala nahoru a dolů. Byl krajně rozrušený, ale neútočil. Řev blížícího se dinosaura byl přímo strašlivý. Stydla při něm krev v žilách. Dodgson se ani neodvážil pohlédnout na Bejzeltna, stojícího jen pár kroků od něj. Bazelton si pravděpodobně právě teď močil do kalhot. Jenom proto se neobrátil a nedal se na útěk, pomyslel si Dočson. Kdyby se rozběhl, už by bylo po něm. Jestli zůstane stát naprosto bez hnutí, všechno bude v pořádku. Dočson stál příjma ani se nehnul a přístroj z eloxovaného hliníku svíral levou rukou v úrovni pasu poblíž přesky na opasku. Pravačkou zvolna kousek po kousku tahal za odpojený kabel od baterií. V několika málo okamžicích ucítí konec šňůry v ruce a pak ji znovu zastrčí do přístroje. Mezitím ani na okamžik neodtrhl oči od blížícího se tyranosaura. Cítil, jak se mu pod nohama chvěje země. Slyšel, jak naříká mládě, na které King šlápl. Zdálo se, že jeho výkřiky rodiče znepokojují, burcují. Na tom už tak nesešlo. Ještě několik sekund a znovu zapojí přívodní kabel do přístroje. A pak? Tyrannosaurus se už těsně přiblížil. Doč cítil pach hniloby, jaký vydává masožravec. Zvíře zařvalo a on ucítil jeho horký dech. Stálo přímo u bejzltna. Doč o nepatrný kousek natočil hlavu, aby viděl, co se děje. Bejzltn stál naprosto bez hnutí. Tyrannosaurus dorazil až k němu a sklonil velikánskou hlavu. Bejzeltna očichal. Znovu zvedl hlavu, jako by ho cosi naprosto vyvedlo z míry. On ho doopravdy nevidí, napadlo dočsna. Tyrannosaurus vydal strašlivý, zničující řev. Bejzeltnovi se jaksi podařilo, že se nepohnul. Tyrannosaurus se znovu sehnul a sklonil ohromnou hlavu. Otevřel a sklapl tlamu. Bazelton zíral přímo vpřed a ani nemrkl. Tyrannosaurus ho očichal mohutnými, rozšiřujícími se nozdrami. Mocným nádechem v němž se Bazeltonovi zatřepetali nohavice. Pak Tyrannosaurus z zkusmo postrčil čenichem. V tom okamžiku dočsnovi došlo, že zvíře ho přece jen vidí a pak Tyrannosaurus natočil hlavu na bok a ze strany snadno srazil Bejzeltna k zemi. Když Tyrannosaurova veliká noha sešlápla dolů a přibila ho k zemi, Bejzeltn zaječel. Zvedl paže a vykřikl, Ty parchante! V tom okamžiku se veliká hlava sklonila, tlama se široce rozevřela a zase zavřela. Byl to jemný pohyb, téměř ladný. Avšak v následujícím okamžiku sebou tlama prudce švihla vzhůru a tělo roztrhla. Dočsen zaslechl výkřik a spatřil, jak ze zubů vysí cosi drobného a mrskajícího se a uvědomil si, že je to Bejzltnova paže. Dlaň z prsty se volně kývala a kovový pásek od hodinek se leskl pod tyranosaurovým velikým okem. Bazelton křičel. Vydával příšerný, nepolevující, neartikulovaný řev a když Dodgson ten řev uslyšel, zalil jej smrtelný pot. Pak se obrátil a dal se na útěk. Naspět k autu, naspět do bezpečí, naspět k čemukoli. Běžel o život. Kelly a Arby se v tomtéž okamžiku odvrátili od monitoru. Kelly cítila, jak se jí zvedá žaludek. Nemohla se na to dívat. Avšak za reproduktoru se stále ozývaly duté výkřiky, které vydával muž ležící na zádech, zatímco ho Tyrannosaurus rval na kusy. Vypni to, žádala Kelly. V zápětí zvuky ustaly. Kelly si oddechla, ramena jí uvolněně poklesla. Děkuju, řekla já jsem nic neudělal, odvětil Arby. Letmým pohledem přelétla obrazovku a zase jej rychle odvrátila. Tyrannosaurus právě trhal na kusy cosi červeného. Zachvěla se. V traileru se rozhostilo ticho. Kelly slyšela tikání elektronických přístrojů a hučení vodních čerpadel pod podlahou. Zvenčí se nesl slabý zvuk větru, Honícího se vysokou trávou. Kelly se náhle na tomhle ostrově cítila velice osamocená, strašně opuštěná. Arby řekla: Co budeme dělat? Arby neodpověděl. Vyrazil do koupelny. Věděl jsem to, řekl Malcolm, hledící na obrazovku na palubní desce. Věděl jsem, že se to stane. Pokusili se ukrást vejce. Teď se dívejte. Tyranosauři opouštějí hnízdo. Oba. Zapnul rádiové spojení. Arby, Kelly, jste tam? Nejsme schopni mluvit, odpověděla Kelly. Explorer pokračoval v jízdě po svahu dolů směrem k oblasti, kde se nacházelo tyranosauří hnízdo. Torne řídil a zachmuřeně svíral volant. To je sakra bordel. Kelly, Posloucháš mě? Nevidíme, co se tady pod námi děje. Tyranosauři opustili hnízdo. Kelly, co se děje? Doč jsem se hnal k džípu. Jak utíkal, krabička s bateriemi se mu odepěla od opasku, ale o to se nestaral. Vpředu viděl čekat v džípu Kinga, napjatého a bledého. Doč se vrhl za volant a nastartoval motor. Tyrannosaurus zařval. Kde je Basilton? zeptal se King. Nedokázal to, řekl Dodgson. Co tím chceš říct? Chci tím do prdele říct, že to nedokázal, zavřeštěl Dodgson a prudce pustil spojku. Jeep vyrazil vpřed a kodrcal se vzhůru svahem. Slyšeli, jak Tyrannosaurus za nimi řve. King svírající vejce se ohlédl na stezku za nimi. Možná, že bychom se měli zbavit tohohle, navrhl. To ať tě sakra ani nenapadne, ocekl Dodgson. King spustil okénko. Možná, že jenom chce, aby jsme mu vrátili vejce. Ne, vykřikl Dodgson. Ne, natáhl se k sedadlu spolujezdce a za jízdy začal s Kingem zápasit. Stezka byla úzká s hlubokými vyježděnými kolejemi. Jeep se řítil vpřed. Z nenadání jeden z tyranosaurů vyrazil z houštin na stezku přímo před ně. Zvíře se postavilo do prostřed, vrčelo a zahradilo jim cestu. Kriste pane! Zasténal Dodgson a prudce dupl na brzdy. Auto sebou na blátivé stezce ošklivě smíklo a zastavilo se. Tyrannosaurus s řevem vyrazil proti nim. Otoč to! zařval King. Otoč to! ale Dodgson auto neotočil. Prudce zařadil zpátečku a pustil se po svahu dolů. Couval rychle a cesta byla úzká. Ty se zbláznil, řval King, zabiješ nás! Dodgson udeřil rukou Kinga do obličeje. Drž tu zasranou hubu! Vyžadovalo veškerou jeho pozornost, aby po stezce plné zákrut dokázal s autem tak rychle couvat. Ačkoliv jel jak uměl nejrychleji, byl si jistý, že Tyrannosaurus bude ještě rychlejší. Tohle se nepodaří. Seděli v zasraném džípu se zasranou plátěnou střechou a to zvíře je roztrhá. Ne, vykřikl King. Za nimi spatřil Dodgson druhého Tyrannosaura, který vyrazil postezce přímo na ně pohlédl kupředu a uviděl první zvíře řítící se proti nim. Byli v pasti. V panice strhl volant a auto sjelo z cesty, pozadu se vřítilo do hustých křovisek a mezi stromy. Pocítili silný náraz, pak zadek auta nebezpečně poklesl a doč jsem si uvědomil, že zadní kola zůstala vyset přes sráz kopce. Zuřivě přidal plyn, ale kola se jen bezmocně točila ve vzduchu. Bylo to beznadějné. A auto začalo pozvolna klesat dozadu, hlouběji do houštin, které byly tak husté, že se jimi nedalo prohlédnout. Ale nespadly. Zůstali vyset na srázu. King vedle něj se rozvzlikal. sen uslyšel Tyrannosaura, jak řve už docela blízko od nich. Prudce otevřel dvířka a vyskočil ven prolétl křovisky, upadl, narazil na strom a skutálel se po prudkém svahu džunglí dolů. Kde si cestou pocítil prudkou bolest v předloktí a na krátký okamžik uviděl před očima hvězdičky. Těsně před tím, než se mu celý svět zatměl a Dočson ztratil vědomí. Rozhodnutí Seděli v Exploreru, na vrcholku hřebenu zhlížejícího na džunglí pokryté východní údolí. Okénka měli spuštěná. Naslouchali hřevu tyranosaurů a slyšeli, jak se obrovská zvířata prodírají podrostem. Oba opustili hnízdo, řekl torn: „Jo, ti frajeři i museli něco sebrat. Povzdechl si malkolm. Na okamžik se odmlčeli a zaposlouchali se. Uslyšeli tichý bzukot a náhle se u nich vynořil Eddie na motocyklu. Myslel jsem si, že možná potřebujete pomoc. Pojedete dolů. Malcolm zavrtěl hlavou. Ne, v žádném případě. To je příliš nebezpečné. Nevíme, kde jsou. Proč tam Dodgson jen tak stál? zeptala se Sára Hardingová. Takhle se člověk nemůže chovat před dravcem. Když vás přepadnou lvy, musíte natropit spoustu hluku, mávat rukama, něčím po nich házet, pokusit se je vystrašit. Nesmíte stát jako solný sloup. Pravděpodobně si přečetl milný vědecký článek, vysvětlil Malcolm a potřásl hlavou. Objevila se totiž teorie, že Tyrannosaurus vidí jen předměty, které se pohybují. Chlapík jménem Roxton proskoumal mozkovnu Tyrannosaura a vyvodil, že Tyrannosaurus měl mozek jako žába. Rádio zapraskalo. Roxton je idiot. Vmísil se Levin. Nezná anatomii ani natolik, aby se mohl vyspat se svojí ženou. Ta studie je přímo žertovná. Jaká studie? Zeptal se Torn. Rádio znovu zapraskalo. Roxen věří, že Tyrannosaurus měl zrakovou soustavu podobnou jako mají obojživelníci, jako žába. Žába vidí pohybující se věci, ale nevidí je, když jsou v klidu. Ale je naprosto nemožné, aby nějaký dravec jako Tyrannosaurus měl zrakovou soustavu, která by fungovala takhle. Naprosto nemožné, protože zvířata se nejčastěji brání tak, že zmrtví. Srnci nebo podobná zvěř, když cítí nebezpečí, zůstanou prostě nehybně stát. Dravec musí být schopen je vidět i potom. A samozřejmě, že Tyrannosaurus je taky viděl. Levin si v rádiu pohrdavě odfrkl. To je stejné jako jiná idiotská teorie, kterou před pár lety předložil Grant. A to, že Tyrannosaura může zmást silná bouře, protože není přizpůsobený vlhkému klimatu. To je stejně absurdní. Křídové období nebylo nějak zvlášť suché a v každém případě tyranosauři jsou severoamerická zvířata. Byli nalezeni pouze na území Spojených států a Kanady. Tyrannosaurus rex žil na březích velikého vnitrozemního moře východně od skalistých hor. Na horských úbočích dochází k častým bouřkám. Jsem si zcela jistý, že tyranosauři zažili časté deště a vyvinuli se tak, aby jim nijak nevadili. Takže existuje nějaký důvod, proč by Tyranosaurus mohl na někoho nezaútočit, zeptal se Malcolm. Ano, samozřejmě, ten naprosto nejzřejmější. A to? Kdyby nebyl hladový! kdyby právě sežral nějaké jiné zvíře. Cokoliv většího než koza mu zažene hlad na několik hodin. Ne, ne, Tyrannosaurus vidí dobře, ať se pohybuje anebo stojí. Naslouchali řevu vycházejícímu z údolí pod nimi. Sledovali, jak se chvějí křoviska necelý kilometr od nich na sever. Pak zase řev. Zdálo se, že si oba Rexové navzájem odpovídají. Co vezeme? zeptala se Sára Hardingová. Tři linštratovky, odvětil Torn, s plnými zásobníky. Fajn, řekla, tak pojeďme. V rádiu to zapraskalo. Nejsem tam, ozval se Levin. Ale rozhodně bych vám doporučil, abyste vyčkali. K čertu s čekáním, odsekl Malcolm. Sára má pravdu, pojeďme dolů a uvidíme, co je tam za masakr. Mm, jedete si na pohřeb? Podotkl Levin. Arby se vrátil k monitoru a otíral si bradu. Stále ještě vypadal trochu zelený. Co dělají teď? Doktor Malcolm s ostatními jedou k hnízdu. Děláš si legraci, vylekal se. Neměj strach, odpověděla Kelly. Sára to zvládne. No, tu si myslíš ty, řekl Arby. Hnízdo Explorer zaparkovali hned za mítinou. Eddie vypnul motor motocyklu, opřel jej okmen stromu a vyčkával, zatímco ostatní vylézali z Exploreru. Sára Hardingová ucítila důvěrně známý nakyslý pach z hnilého masa a exkrementů, jimiž si každý dravec označuje své doupě. V odpoledním vedru z toho bylo člověku mírně na zvracení. Ve stojatém vzduchu bzučely mouchy. Hardingová si vzala jednu z pušek a přehodila si ji přes rameno. Pohlédla na tři muže. Všichni stáli velice prkeně, napjatí, nehybní. Malcolm měl tvář bledou, zejména kolem rtů. To jí připomnělo dobu, kdy jí v Africe navštívil Kaufman, její dávný profesor. Kaufman byl člověk hemingwayského typu, těžký piják se spoustou milostných afér a příhod ze svých dobrodružství mezi orangutány na Sumatře či lemury na Madagaskaru takže ho vzala s sebou do savany na místo, kde lvy ulovili kořist. A okamžitě se složil. Vážil přes 90 kilo a ona ho musela táhnout za límec, zatímco je lvy obklíčili a doráželi na ně. Byla to pro ní dobrá lekce. Nyní se naklonila těsně k těm třem a zašeptala. Jestli máte jakékoliv pochybnosti, nechoďte. Prostě zůstaňte tady, Nechci tam mít na krku ještě vás, zvládnu to sama. A vyrazila. Seš si jistá? Ano, teď buďte sticha. Zamířila přímo na mítinu. Malcolm s ostatními spěchali za ní. Odstrčila v jejířovité palmové listy a vystoupila na otevřené prostranství. Tyranosauři byli pryč a kužel z bláta zůstal opuštěný. Vpravo spatřila botu s kouskem urvaného masa, přesahujícího rozedranou ponožku. To bylo všechno, co zbylo z Beizltna. Zevnitř z hnízda zaslechla plačtivý vysoký nářek. Hardingová vylezla na stěnu z vyschlého bahna a Malcolm se vydrápal za ní. Uviděla tam dvě kňourající tyranosaurí mláďata vedle nich ležela tři veliká vejce. Všude kolem viděli v bahně otisky velikánských tlap. Sebrali jedno z vajec, řekl Malcolm. Kruci, fix. Nechtěl si, aby cokoliv narušilo tvůj malý ekosystém? Malcolm se kysele zasmál. Jo, doufal jsem. To je špatné, řekla a rychle se přemístila kolem okraje hnízda. Sehnula se a prohlédla si tyranosaurí mláďata. Jedno z nich bylo vystrašené, ochmířený krk zatahovalo zpátky k tělu. Avšak druhé mládě se chovalo naprosto odlišně. Když se přiblížili, ani se nehnulo, zůstalo ležet natažené na boku, dýchalo mělce a oči se mu leskly. Tohle je zraněné, pochopila Hardingová. Levin stál na posedu. Přitiskl si sluchátko k uchu a mluvil do mikrofonu, který měl před ústy. Potřebuju, abyste mi je popsali, řekl. Jsou tu dvě, odpověděl Torn. Zhruba 60 cm velká. Mohu vážit nějakých 18 kg. Velcí jsou jako malí kasuáři. Velké oči, krátké čenichy. Tmavě hnědá barva a kolem krku mají pruh prachového peří. Umějí chodit? No, jestli umějí, tak ne moc dobře. Akorát se tak plácají po hnízdě. Hodně křičí. Pak jsou to novorozeněta, přikývl Levin. Pravděpodobně jenom několik málo dní stará. Nikdy nebyla venku z hnízda. Byl bych velice opatrný. Proč? Když mají takhle malé potomky, řekl Levin, rodiče se nikdy nevzdálí na delší dobu. Hardingová se přisunula ke zraněnému mláděti. Sice stále kňouralo, ale lezlo směrem k ní a nemotorně táhlo tělíčko za sebou. Jednu nožku mělo ohnutou v podivném úhlu. Myslím, že má zraněnou levou nohu. Eddie přišel blíž a zastavil se vedle ní. Je zlomená? Jo, asi, ale... No tohle, vykřikl Eddie. Mládě se vymrštilo vpřed a sevřelo čelisti kolem jeho kotníku chráněného botou. Odtáhl nohu pryč a mládě, které se drželo jako klíště, vlekl za sebou. No tohle, pustně! Eddie zvedl nohu, třásl jí sem a tam, ale mládě se nepouštělo. Ještě chvíli s ním zápasil a pak toho nechal. Mládě zůstalo ležet na zemi, dýchalo povrchně, ale zuby mělo stále ještě zaťaté do Edího boty. Kriste pane, užasl Edí. Pěkně agresivní mladý chlapík, že? komentovala Sára. Hned od narození. Edí si prohlédl maličké zoubky ostré jako břitva. Kůží však nepronikly. Mládě se stále pevně drželo. Eddie pažbou pušky párkrát šťouchl zvíře do hlavičky. Nemělo to vůbec žádný účinek. Mládě dál leželo na zemi a mělce dýchalo. Když se zadívalo na Edího, pomalu mrklo velkýma očima, avšak sevření nepovolilo zaslechli vzdálený řev rodičů, kde si směrem k severu. Pojďme odsud, vyzval je Malcolm. Viděli jsme všechno, co jsme si sem přijeli prohlédnout. Musíme zjistit, kam odjel Dodgson. Myslím, řekl Torn, že jsem viděl nějaké stopy vedoucí po stezce vzhůru. Možná, že uprchli tím směrem. Raději bychom se měli podívat. Všichni se vydali naspět k autu. Počkat, ozval se Eddie a pohlédl dolů na svoji botu. Co mám dělat s tím mládětem? Zastřelte ho, řekl Malcolm přes rameno. Tu chcete říct, aby ho zabil? Má zlomenou nohu Eddie, vmísila se Sára. Stejně zemře. Jo, ale pojedeme po stezce nahoru, Eddie, zavolal Torn. A když dočsna nenajdeme? Pustíme se cestou po hřebeni směrem k laboratořím, pak znovu dolů k traileru. Fajn, doktore, jedu hned za vámi. Eddie zvedl pušku a obrátili v rukách. Udělejte to i hned, dodala Sára Hardingová, šplhající do Exploreru, protože určitě nechcete být tady, až se vrátí maminka s tatínkem.